Fortnite Simpsons sezóna je šílená. Nejenom, že nahodili Simpsons sezónu do Fortniteu, to jsem si nikdy nemyslel, že se to stane, ale očividně se stalo. A dokonce přidali několik nových zbraní. A není to jenom jako sezóna jako v tom Star Wars, že tam nahodili jednu lokaci a řekli si, že je to v pohodě. Je to celá nová mapa se zbraněma, jako je například pan Bubínek z tohoto klipu. Not Mr. Blasty! Kenkův deodorant a taky Bátův ikonický prak. Také je tam spousta easter eggů, jako že můžete ustřelit hlavu Jebediahovi Springfieldovi, zakladateli Springfieldu. Což vám dá mýtický item, který vás chrání od headshotů, chápete? Prostě si tu jeho hlavu nasadíte na svou hlavu. Ale taky můžete například vypouštět psy. Well, neighbor, I see you've got your running shoes on. That's a good thing. Ve sídle, anebo se tam můžete trknout hráběma do hlavy, jako například levák Bob.